Ahoj, všechny vás zdravím a teď se se mnou pojďte podívat, jak vypadá takovej vchod v ubudu k někomu domu. Po každé straně mají takovýhle chrámečky, kde vlastně uctívají každý den ráno a večer své bohy. A když vejdete do toho domu, do toho krásného vchodu, tak hnedka za tím vchodem mají sochu Ganeši. A mají to z toho důvodu, protože Balíci věří, že zlí duchové umějí chodit jenom rovně. A proto tam dali tu sochu, aby do ní zlí duchové narazili. A vlastně, když by přišel dobrý duch, tak by to tak obešel a šel by dovnitř do toho domu. A je to krásně vymyšlený, nádherný, zase dveře vyřezávaný. Se podívat zblízka na Ganešu. Ten je taky úplně nádherný. A podle legendy Ganeša sedí na myši. Tady je napsáný Om Svastiastu.